Dobrý den, právě teď jsme v obci Lžín, kousek od chráněné krajinné oblasti Třeboňsko, kde jsem si pro vás připravil ke koupi typický jihočeský statek, který se skládá z rodinného domu, stodoly a chlévů. Takže pokud přemýšlíte o změně životního stylu nebo hledáte nemovitost, která má obrovský potenciál, tak tohle rozhodně stojí za vaši pozornost. Vítejte. Statek stojí na rozlehlém pozemku, který je velký necelých 4000 metrů čtverečních. Je napojený na elektřinu, obecně vodovod, studny a je částečně obyvatelný, ale spíše vhodný k celkové rekonstrukci. Obytná část má dispozici 3+1 s aktuální podlahovou plochou 75 metrů čtverečních, u které je část hospodářská, ze které lze budovat další obytné pokoje. Jelikož se obec nachází na vedlejší komunikaci, tak je tady klid, který je k takovému místu prostě potřeba. Pokud budete dojíždět za prací, tak na silnici první třídy to jsou 3 km a na dálnici D3 7 km. Veškerou občanskou vybavenost budete mít 8 km vzdálené Soběslavy. A na závěr bych vás rád pozval na můj web jaroslavkraus.cz, kde se dozvíte i další zajímavé informace. No a pokud se sem budete chtít připodívat, tak mi zavolejte a rád vás tu provedu. Jmenuji se Jaroslav Kraus, jsem realitní makléř a vysmějte zatím moc hezky. Na viděnou na prohlídce.